Tak Lado mělo výborný vstup do zápasu. Myslím si, že třetí střídání hned tam dalo gól a to jim dalo energii. Myslím si, že byli celou první třetinu lepší a my jsme se nemohli do toho zápasu dostat. Ten gól nás opařil, sebral, naopak tu energii nám sebral a začali jsme hrát až od druhé třetiny. Já si myslím, že jsme zaslouženě vyrovnali přesilovce a vzhledem k tomu, že oba brankáři chytali výborně, tak pak bylo o jednom gólu a my jsme rádi, že v tom prodloužení jsme sebrali ten druhý bod. Dobrý večer, my jsme vstoupili do zápasu dobře jsme prostřeli, dali jsme góla prvního. Celou třetinu první jsme měli fakt dobrý pohyb, měli jsme trošku víc hry než soupeř. Ve druhé třetině to bylo naopak, bylo to hodně rozbitý oslabením, což pramenilo z toho, že jsme vůbec se neudrželi na kotouči v útočním pásmu. Soupeř nás přehrával, zavřel na to vlastním pásmu, z toho pramenili ty vyloučení. Dostali jsme gól na 1-1, šli jsme do třetí třetiny. Byla taková vyrovnaná, ale jestliže máte v posledních 8 minutách dvě přesilové hry a nevycejte na bránu, tak to je prostě špatně. Tam jsme ten zápas my měli rozhodnout. Zápas jel do prodloužení, zase ta samá písnička, my máme šanci, dáme soupeřovi jednu šanci a vysí to tam. A zase máme jeden bod, no. A k tomu není co dodat.